Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na devítkovou čínskou Hevinu VZ111 model 1/4. Je to následovník stroje VZ110, na které již video máme na kanále. Je to vlastně video před tímto videem přímo a předchůdce 113, na kterou bude review v nejbližší době. Dneska teda, nebo včera, neboli prostě 4. nebo 5. 5. měli vyjít videa již z test serveru, nicméně Wargamingu se trošku zpozdilo uvedení otevřeného test serveru vlastně na iOS a PC platformy, což jsou shodou okolností obě platformy, které já mám. Takže videa z test serveru budou ode dneška od 5. 5. A i dál v následujících dnech. No a až budou videa z test serveru, tak potom dorecenzujeme VZ113 a taky VZ120, na kterou čekáme asi tak čtvrt roku. Každopádně, dneska si něco řekneme o tomto stroji. Tak, jak jsem již zmiňoval, je to devítka spolu s VZ120, to je jediná čínská devítka. A je to takový tank, který já jsem měl od něho velikánské očekávání. Měl jsem za to, že to bude jedna z nejlepších devítek, jedna z nejzábavnějších devítek. A skončilo to tak, že jsem s tím vodil 100 bitev a 40 000 expu, který jsem tam měl, tak jsem skipnul. Protože ten tank není zas až tak dobrý, nebo aspoň mě nesedl. Jsou na tom hráči, kteří na tom mají 2900 damage, já mám na tom pouhých 2555, což je pro mě opravdu málo na devítku, když jsem měl na té osmičce ani ne o stovku míň. Tak mě tento stroj docela zklamal a je to z jednoduchého důvodu. Když jsem tento stroj hrál na test serveru, měl naprosto neprobitelný vrchní plát, to dělo trefovalo nesmysly, jo, ale samozřejmě, jak jsem říkal, byl to pouze test server a všechno z test serveru se může změnit a samozřejmě já si nemůžu brát to, jak se mi se strojem hrálo na test serveru, si nemůžu pak přenášet na public. A jakmile jsem s tímto strojem vyjel, já jsem s tímto strojem vyjel teda 2 dny po peči, takže jsem dostával mimo jiné nějaký fokus jak svině, všichni si do mě chtěli vystřelit, všichni mě chtěli zabít, což tomu taky nepomohlo. Ale naprosto mě zklamal tento stroj pancířově. A nejen pancířově, i s tím, co se s ním dá v bitvě udělat. A zklamala mě i 113, která si... Já jsem zmiňoval, že to bude nejlepší desítková Hevina, i lepší než EV215B. Tento názor měním a v aktuálním stavu, v jakém je 113, je jedna z těch horších. Ale to až potom v recenzi na právě tu 113. Proč si myslím, že ta devítka není způsobila pro to, aby byla na týru 9? To je velmi, velmi jednoduchý. Protože máte velikánský spodní plát, který je weak spot. Probijou vás tam 5-6. Tahle ta štika, která se zdá, že by mohla mít dobrý pancíř, tak dobrý pancíř vůbec nemá. A jakmile máte nějakých 230-40 mm penetrace, což na devítkách už má spoustu věcí, tak vás tam probijou. A je úplně jedno, jestli se uhlujete nebo neuhlujete. Jo, ta věž, dobře, ta věž docela udrží, no podrží, ačkoliv sem do mantletu jde probít a kopulka je dost velká. Boky takřka neexistujou, je tam sice nějakých 120 mm, je tady ještě spaced armor, nicméně jak je ta štika dlouhá tady vepředu, tak když se jí skrepujete v barák a chcete vjet i dělem, nemůžete to udělat bez toho, aniž byste ukázali štiku a budou vás tam párat. To dělo je zajímavý. Je to 130 mm, která stojí, mimochodem, abyste si odemkli to dělo, potřebujete nějakých asi 25 000 na věž a 63 000 na dělo, pokud si to dobře pamatuju. Dostanete dělo, který nabíjí něco kolem, kolik tam ty kráso bylo, 12 sekund, 12 sekund, něco takového. 11,9, pokud se nepletu. Se slušnou penetrací, 246 na APčkách, 320 na hítech, ty hýty jsou fakt silný, a 65 na Hčkách. Právě protože to je 130, tak to má i slušný damage, 460 APčkem,
390 heatem a 600 pak háčkem. Teďka jsme se bavili o Alpha Damage. Je to takřka stejný dílo, jako má E75. Minimálně třeba AP a penetrace je stejná. Přesnost je 0,367 s oběma žrádlama. Ne, s jedním žrádlem, obě žrádla tam nemám. Přesnost je teda 0,367 a čas zaměření je 5,3 sekundy. Takže to dílo se docela nepříjemně dlouho zaměřuje, není úplně přesný a nemá dobrý DPM, protože máte 5 ran v minutě, to znamená, že máte 5x460 a 5x460 je, pokud se nepletu, nějakých 2300. To je fakt málo, to není dobrý DPM. Narozeniny na hvězdě, protože byl právě reset misí. Takže tento stroj ani po stránce děla není zcela kompetentní. Co se týče pancíře, na podvozku je 120 ze předu, 120 z boku a ze zadu je 60 mm. Co se týče věže, ze předu 230, na boku 120, ze zadu 60. A o pancíři jsme se už bavili, prostě... Já jsem nepřišel vlastně za těch 100 bitev na to, jak tento stroj nějak efektivně hrát. To bude taky důvod, proč vám s tímto strojem ukážu pouze jeden replay. Protože já jsem s tím za 100 bitev nedal ani jednu 5000 bitvu. Což je na týru 9 docela smutný. A měl jsem s tím jenom jedno nebo dvě Mka za 100 bitev. To jedno Mko vám ukážu, takže se omluvte, že toto video bude kratší z důvodu, že tam nebudou replay, bude tam pouze jeden replay. A já jsem si tenhle stroj natolik zprotivil, že já ani nemám chuť vám ukázat třeba nějaký naživo komentovaný replay, takže potom bude pouze jeden replayík, abych vám ukázal tak jako jak ten tank se dá využít a jaký jsou jeho třeba taky ty světlejší stránky. Pohyblivost 50 km maximálka, nicméně 50 jedete tak maximálně z kopce, po rovince ten jako nahodíte tempomat tak 40 a to je všechno. Co se týče nějakým způsobem, jo, HPčka jsem nezmínil, 1750 HPček. 1750 je hodně, je to taková průměrná hodnota na týru 9 na heavinách. Můžeme se kouknout, M103 má 1700, to je všechno. Německý heaviny mají víc teda, sovětský heaviny mají jedna míň jedna víc, Conqueror má víc, Čína tady nic není. Jo, takže je to taková, jo, možná i spíš podprůměrná hodnota, co se týče devítkových heavin. No, prostě jednoduše tento stroj je takový. Já jsem se na ně fakt hrozně těšil a zklamal mě. Proto vám taky nemůžu úplně poskytnout nějaký super unikum rady, jak ho hrát, protože já sám pořádně nevím. Ale obecná taktika, schovávat spodek, minimálně spodní plata, ideálně celý spodek a koukat jenom věží. A doufat, že nepřítel vás nebude umět probít, protože pokud potkáte super unikuma a bude vědět, kam vás propárat, vy si prostě nezahrajete. Takže tak. Ještě k tomu máte pouze 5 stupňů depresi děla, takže ty haldowny ještě nejsou vůbec jako lehký je nějak správně hledat a využívat. Tak, co se týče vybavení, mám to jenom první řádek, nabiják, abych rychleji nabíjel, pak to mám defenzivní systém, protože tento stroj dostává sem do vany, stejně jako 113, dostává řidiče a toto o 10, ne, jo, ne, o 8% sníží riziko poškození posádky, samozřejmě optika. S optikou a velkým žrádlem máme 279 metrů dohled, to znamená, že v základu máme pouhých 250. Potom bych si tam dal Engine Accelerator, dal bych si tam pravděpodobně hápka, dal bych si tam obě vybavení na chování děla, dal bych si tam Toolbox a dal bych si tam ty consumable delivery system, to znamená, že se mi o 15% budou rychleji obnovovat spotřební doplňky. Takže to k vybavení. Máte 40 kousků munice, za mě je setup 20-15-5. Ty hečka jsou užiteční, protože jak vidíte mají maximálně roll 750,
A když si to budete hlídat a budete každou tu čtvrtou ráno zkoušet Hčka, jako jsem to zkoušel já, akorát s devítkou Heavenu 750 Hčkem, s reloadem necelých 12 sekund, je fakt jako masakr. Provize, benzín, abych se rychleji pohyboval, protektivní kit, abych trošku omezil opět poškození modulů a posádky mého stroje, velké žrádlo, klasika. A potom obě opravy a adrenalin. No a kamufláže nějaký. Národnostní tady máme. Tak jo, tak. Koukneme na ten jeden komentovaný replay a tam vám k tomu stroji ještě něco malinko řeknu. Jdeme na to. Takže, mapa Middleburg, osmičkový matchmaking, krásně dvě devítky na každý straně. A tohle je právě jedna, bohužel z mála bitev, aspoň kdy já s tímto strojem jsem byl schopný něco udělat. Byl jsem hrozně moc v desítkách a tento stroj v desítkách prostě je slabý. To dělo, jo, teďka se nebavím, že je slabý, co se týče takzvaného toho gunnery. To znamená, jakoby vybavení, prostě zbraně, jo, zbraně naprosto dostačující na tomto stroji. To, že jsem brblal na to, že je nepřesná a dlouho doměřuje a lítá si to kam chce, je to 130 mm dělo, nemůže se to chovat přece jako dělo třeba šedé 2Ačka. Ale v desítkách již pancíř toto stroje i na té věži absolutně ztrácí jakoukoliv aspoň stopu relevance a proto tento stroj, jelikož jste devítka a budete chodit do desítek, tak a aspoň u mě ty desítkové bitvy převažovaly, tak opravdu tam jsem nebyl schopný zahrát nějak jako líp, konstantně. Já obecně za to těch 2,5, co tam mám na devíce jako slušných, ale prostě je to třeba o 500 mí, je to o 500 mí, než jsem měl na AMX 30 a to je prostě málo. Tak, rozjel jsem se nahoru, protože jsem si myslel, že tam někdo bude. Nakonec tam nikdo nebyl, tak jsem to hnedka zase otočil. Dal jsem si dvě rány do IS8 a do IS3, bohužel jsem taky jednu dostal, teďka jsem tu IS3 cinknul, což byla škoda. No a teďka se musíme tady začít, ten Kenix se to je hrozně špatně stoupil a já jsem ty IS8 trefil bohužel jenom periskop na střeše. No a teďka to tu musíme udržet, protože již prohráváme 0-2. No a to není vůbec dobře, takže já tady zabijím SU 100, ne, SU 101, no a na záda nám tady už pušuje KV-5, ale KV-5 má zrovna dělo, který mě úplně nějak extrémně neohrozí. A já mám přece jen vysokou alfu a vlastně já dám na ránu, dám osmičkám, tak s trochou štěstí třetinu jejich HPček. Takže to určitě je zajímavý. Teďka tady vidíte situaci, že na mě je strojka a Snowstormový Jagdtiger, který má 105 mm dělo. A ještě na zádech mám to, na zádech mám tuším je strojku. Prostě teďka mám 146 HPček, už to vypadá, že teďka umřu. Ale jak uvidíte, tak já se s touto situací docela slušně vypořádám. Prohráváme teďka, je to 3 ku 4, prohráváme o tank. No, tak ta IS3 mě cinkla, já mám adrenalin, takže si ji zabiju. Teď je tady ta druhá IS3, která si mě nevšímala absolutně, takže já si ji pokusím zabít. Bohužel, náš Koenigsegger ji zabil dřív, tím pádem já jsem tady vyplýtval jeden výstřel zcela. No a teď zbývají ti poslední dva jachtygři, osmičkový a devítkový. Oba jsou mistři DPMka, takže to je špatný. Teďka nám navíc umřelo osmičkový VZ. A já tady dávám ránu tomu Snowstormovi, neboli tomu osmičkovému J týmu. No a teďka jsem se tady snažil jenom schovat, počkat si na přebití a dát mu další ránu, což se mi povedlo právě teď. No a nyní už jsem si myslel, že jsem mrtvej. Naštěstí, on mě trefil takým způsobem, že mě neprobil a já si ho stihnu zabít. A i když teďka zemře ten náš Tiger 2, bude ten náš Koenigsegger, tak nyní mám velkou výhodu, protože vždycky je lepší, když fajtíte proti TDčku, než proti Heavině. A já jsem si teďka najel do kepu a viděl jsem, že teoreticky to můžu nakepovat a on má Jagdtigra. On mě prostě nemůže flanknout třeba, že by mi najel do zad.
Já jsem prostě věděl, že on tady od někud přijede. Buď z té uličky úplně vlevo, nebo tady trošku vlevo, anebo tady napravo, kam jsem teďka taky koukal. No a jak uvidíte v následujících pár momentech, ten Jagdtiger se na Féra rozhodl, že to vezme tou uličkou přímo ke mně a asi si bude myslet, že já jsem slepej nebo ho netrefím na těch 50 metrů, jak daleko bude ode mě. Každopádně tady se spotl se na proxy, takže jsme se spotli oba. No a on prostě jede. Teďka se teda zastavil, ale pojede. No a toto nebylo nic jednoduššího. Takže jsem si ukradl pátý kill a zajistil moje jediný jedno nebo dvě MK, který jsem s tím starem dal. 4576 damage, MK High Caliber, válečník, spojenec a Redly Voltersovka, 1360 base expo. Já si myslím, že jsem ten tým trošku potahal. No a to je bohužel jediný replay, který mám, takže více gameplaye z mé strany s tímto strem neuvidíte, protože prostě jinak 15, 14, 13 efektivita střelby. Takže jsem jednu ránu jsem netrefil, jednu jsem nepenetroval. Tak. VZ 111 model 1.4. Zajímavý stroj, určitě, to nespochybnuju, je to zajímavý stroj, ale výkonnostně máme určitě na týru zajímavější stroje. I ta blbá IS-8 je podle mě lepší stroj. Takže toto byl můj pohled, můj názor a něco malinko gameplaye ohledně devítkového čínského těžkého tanku. Já vám moc krát děkuji za sledování tohoto videa. Můžete dát tomuto videu like, pokud se vám líbilo, a taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a aktuálně konkrétně, aby vám neunikla videa z test serveru 5.0, která budou ode dneška v následujících dnech vydávána. Bude tam několik videí, ti co nečetli to, co má být v test serveru, tak mají být národnostní hlášky. To znamená, že když budete hrát s Němci, bude vám posádka mluvit německy, když s Američany, bude vám mluvit anglicky a tak podobně. Bude nová mapa, takže na tu vám určitě přinesu detailní pohled. Mají být replaye, takže to se vám určitě pokusím nějak popsat. Mají být nějaký změny v herním interfejsu, takže na to taky společně koukneme. No a na test server klientů má být 5 nebo 6 velmi zajímavých prémiových tanků, o kterých jste pravděpodobně nikdy neslyšeli, anebo jste o nich pouze slyšeli, ale neměli jste ještě možnost je vidět v bitvě, na to s nimi hrát. Takže to, pokud budu mít dost času, taky na to kouknem. Tak jo, ještě jednou moc děkuji za sledování, já jsem Xero, těšte se na videa, mějte se moc hezky a ahoj.